Češi, eh, tedy pardon, Češi a Moravané jsou od přírody rebelové. Na ně si s nějakými zákazy nepřijdete. Ukázkový příklad jsme mohli zaznamenat koncem minulého týdne na Moravě. Dvě místní části Drahanovec na Olomoucku zůstaly od úterka bez vody. Ve Střížově a Ludéřově zůstal obecní vodovod prázdný. Podle vedení obce kvůli tomu, že z něj lidé i přes zákaz naplnili svoje bazény. Zapalte ohně! Ne, v tomhle je Zdeněk Škromach nevině, jen jsme prostě neodolali. Zpráva na serveru i dnes vypadá ve skutečnosti takhle. Vidíte, Zdeněk Škromach za nic nemůže. Způsobila to celé tahle blondýna, která má se Škromachem společné jen to, že se stejně jako on s oblibou koupe nahoře bez. A hlavně, Zdeněk vůbec nebydlí na Olmoucku, Zdeněk bydlí na Hodonínsku. Já jako Pražák Sice tohle nejsem schopný rozeznat, pro mě končí lidská civilizace za hodníma ale podle družicových snímků je mezi Olomouckem a Hodonínském rozdíl. Opravdu. Hele, tohle je Olomouc, tohle je Hodonín. Každopádně, Zdeněk Škromach v té své vzdálené galaxii nezahálí a vysílá odtud zprávy. Tahle je ze včerejška. A je z ní jasné, že se lidé brzy neumejou ani na tom Hodonínsku. Přestože tam Zdeněk Škromach optimisticky tvrdí, vlastně přispíváme k zadržování vody v krajině. Vážně? Člověk nemusí být zrovna vodohospodář, aby z té fotky poznal, že Zdeněk zadržuje vodu hlavně v okolí krajiny Břežní a krajiny Hýžďové a vzhledem k těm bublinkám asi spoustu věcí ani nezadržuje. Ah! Kdo to psal? Tohle si vůbec nechci představovat. Hele, konec, konec, dneska to skončíme. Tohle je moc. Ah!